první? Já první nebo ty první? Mně je to jedno, jak chceš. Hele, jak chceš ty. Tak si losnem, jo? Kámen, nůžky, papír. Tak vyhrál, jdeš první. Mám? Jo. Pepo? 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 Pepo! Vámonos, amigo, amigo, va conmigo, vamos a tomar el ron. Amigo, amigo, va conmigo, llámame Pijón. Ty seš kokot. Ty seš kokot. Jako ty větší, Pepo. Ty větší. Pozor, ať nespadneš. To nech na mě, Pepo, to nech na mě. Co jako? Mám... říkat. Je to smutný, smutný den a dneska. Karel Gott už přišel? Umřel pan Josef Mareš. Hele, Jágr. Generál Mareš, ano, něco mi to říká. Za druhý světový války, že jo? Tak ještě mám... už mám jenom 63-50. 63 a 50. Znej nějakou práci, vole. Nikdo nechce. Revizory chtějí furt. Dělej revizora. To je blbá práce. To bych nemohl já. Já bych sem chtěl dělat v televizi. Ve studiu někde, že bych sem pracoval, víš? Nebo nějaký nahrávání. Nebo masker bych byl dobrý. Ale takovou práci jen tak neseženeš, víš? Hele, Bebo, ty seš kokot. Alarmující kokot. Nech to. Tak zkus poštu, no. Tam máš uniformy, tě bude bavit. Poštu ne. Tam je prašný prostředí. Aha. Nebo pilot. Pilot bych mohl být, že jo? No. V armádě bych mohl dělat psychologa. Pepo. Nemluv, ty vole, nemluv. Dneska by tady měl být náš pan prezident. Pan Klaus. Pan Václav Havel. Pan Karel Gott. A další významný herci. Hele, ale bude to film, viď? Víte co, zavolejte mi někoho z produkce, jo? Buďte tak hodný. Amigo, vamos a nadar el mar. Amigo, amigo, bag amigo, ya mame big star. Hele, Vendo, nepůjčil bys mi 36,50, aby se měl 100, víš? Hele, Pepo, máš 100 000 na knížce, tak běž a vyber si. Babička by mě zabila. Old woman by mě zabila. No ty vole, máš 100 000 a počítáš halíře. Ty vole, to je fičák. Jenomže já mám 100 000 až do smrti, víš? I have 100 až do smrti. Ty vole, Pepo, ty máš přízvuk jako kokot. Jo? A jak se řekne? Dobrý den, prosím vás, já bych sem chtěl být uměleckým maskérem. No? Your ticket is not valid. To znamená, já bych sem chtěl být uměleckým maskérem, jo? Zhruba, vole. Ty vole, ty se jí směješ jako kokot. Umělecký masker.
Hrubeš a Mareš jsou kamarádi do deště. Václav Hrubeš, 27 let. Vašek má řídké vlasy, problémy s pletí a na rameni vytetovaného delfínka. Pracuje třetím rokem u dopravních podniků jako revizor. V dubnu loňského roku měl na Praze 5 druhou nejvyšší dopadovost. Nad postelí má portrét Che Guevary. Když je sám doma, pouští si pořád dokola různé španělské písně o přátelství. Fandí Václavu Klausovi.